Miloš Hubáček, Ofenzíva v Pacifiku, část 21. Kapitola 7. Vylodění v Marianách. Příprava operace Forager a útok na Saipan. Souostroví Mariany, ležící zhruba v centru mikronéského komplexu, Tvoří 21 sopečných a korálových ostrovů, seskupených v obloukovitý asi 40, 425 mil dlouhý řetěz táhnoucí se od jihu na sever. Jako první je obsadili Španělé, který prakticky vybili původní obyvatele Čamory. Po prohrané válce se Spojenými státy v roce 1898 Španělsko prodalo vítězům Guam. Poslední ostrov na jižním konci Marian a ostatní ostrovy Německu. Německé ostrovy získalo po první světové válce jako mandátní území Japonsko. Dva dny po útoku na Pearl Harbor obsadila japonská vojska i Guam. Protože severní ostrovy Marianského řetězu jsou jen málo víc než vulkanické vrcholky vyšnívající nad hladinu Tichého oceánu, měli z vojenského hlediska význam pouze větší ostrovy v jeho jižní části: Saipan, vzdálený 1250 mil od Tokia, Tinian, Rota a Guam. Na těchto ostrovech také Japonci udržovali početné posádky a vybudovali několik letišť. Podle rozhodnutí výboru náčelníků štábů měl admirál Nimitz na tři z nich: Saipan, Tinian a Guam. 15. června zaútočit a jejich obsazením jednak zajistit kontrolu nad východními přístupy k Filipínám a Tchajvanu, jednak získat předsunuté letecké a námořní základny. I když Nimic zpočátku namítal, že v Marianách nejsou chráněná kotviště, která by vyhovovala operačním potřebám velkých uskupení bojových plavidel, američtí plánovači přikládali prvořadý význam skutečnosti, že nové dálkové bombardéry superpevnosti B-29 mohou odtud napadat mateřské japonské ostrovy, narušovat nepřátelské zásobovací linie, podpořit neutralizaci truku a bombardovat palauské ostrovy Filipíny, Tchajvan a dokonce i japonské základny v Číně, což, jak prohlásil generál Henry Arnold, velící generál letectva pozemních vojsk, bude mít okamžitý a znatelný vliv na Japonce. A jestliže bude prováděno v dostatečném rozsahu, bez pochyby významně zkrátí válku. Po vydání závazné směrnice z 12. března 1944 Nimitz vyčlenil síly, které se měly na marianské operaci s krytým názvem Forager podílet, a přikázal svým podřízeným urychleně zpracovat detailní plány. Provedení operace svěřil veliteli pátého loďstva admirálu Raymondu Spruensovi a k tomu účelu měl Spruens k dispozici spojený expediční svaz viceadmirála Richmonda Turnera, svaz rychlých letadlových lodí viceadmiráda viceadmirála Marka Michera a letectvo viceadmirála Johna Hoovera, z předsunutých středotichomorských pozemních základen. Již 4. dubna viceadmirál Turner předložil předběžnou verzi plánu operace. Za prvořadý cíl zvolit ostrov Saipán. I když je Saipan 186 km čtverečních menší než Guam, z vojenského a geografického hlediska představoval centrum Marian. Byl administrativním střediskem celého souostroví měl nejlepší letiště na Marianách, které se stalo nejvýznamnější japonskou leteckou základnou na cestě mezi Japonskem a Atolem Truk, nacházela se tam i pomocná vzletová dráha a dostatek prostoru k vybudování skladišť a dílen. Po obsazení Saipanu měl být proveden útok na tři měle vzdálený Tinian a poté na Guam. Tím bude ostrov Rota čtvrtá japonská základna v Marianách, izolována a její trvalou neutralizaci zajistí spojenecké letectvo. Admiral Spruence byl odpovědný za koordinaci všech sil účastnících se operace a současně jako velitel pátého loďstva měl za úkol zmařit každý pokus japonského spojeného loďstva plánovanému vylodění zabránit. Viceadmiral Turner, měl na starosti vyroďovací část operace. Jeho spojený expediční svaz, 51. operační svaz, byl rozdělen do dvou útočných uskupení. Severní útoční svaz, jehož velení si Turner podržel osobně a který měl obsadit Saipan a Tinian v silami 5. výsadkového sboru na generálporučíka námořní pěchoty nedávno povýšeného Holenda Smise současně to byl velitel všech výsadkových vojsk marianské operace, sestávajícího z druhé a 4. divize námořní pěchoty a jižní útoční svaz pod kontradmirálem Richardem Connolliem, který měl obsadit Guam silami třetího výsadkového sboru generálmajora námořní pěchoty Roje Geigera, sestávajícího z 3. divize námořní pěchoty a první prozatímní brigády námořní pěchoty. V záloze měl Turner operační skupinu 51.1 admirála Williama Blandeje s naloděnou 27. pěší divizí. Jako strategická záloha zůstávala na Havaji 77. pěší divize, která měla být přemístěna k Marianám poté, co se od Saipanu vrátí dostatek transportních plavidel k jejímu převozu. Jak po stránce výběru velitelů Spruance, Turner, Holland Smith se rozhodujícím způsobem podíleli na úspěšných operacích v Gilbertově a Marshallově souostroví, tak i vojsk byli pro útok na Marianu určení nejlepší důstojníci a nejlepší jednotky Nimicovy oblasti. Výsadková vojska tvořily ostré divize vedené zkušenými veliteli. Druhá divize námořní pěchoty bojovala na Kvadalkanálu a na Taravě a nyní ji velel generálmajor Thomas Watson, který obsazoval enyvetok. Čtvrtá divize námořní pěchoty generálmajora Harryho Schmidta získala bojové zkušenosti na Kvajalajnu. Třetí divize námořní pěchoty generálmajora Elena Turnejže bojovala na Bougainvilleu první prozatímní brigádu námořní pěchoty brigádního generála Lemuela Sheparda tvořil 22. pluk se zkušenostmi z Enivetoku a čtvrtý pluk, který obsazoval Emirau. Veditel celého jižního útočního svazu, generál major Geiger, námořní letec, získal proslulost již za bojů o kanál. Později na Bougainvilleu vedl výsadkový sbor. Jistou neznámou zůstávala jen záloha, představovaná 27. pěší divizí generálmajora Ralfa Smise, která ještě nikdy nebojovala jako celek a i když jeden její pluk a několik praporů bylo nasazeno při obsazování atolů Makinu a Enivetoku, existovaly značné rozdíly v bojových zkušenostech jejich jednotlivých součástí. Kromě vylodění v severní Africe v listopadu 1942, Spojenecké ozbrojené síly ještě nikdy neprováděly invazín, invazní operaci takového rozsahu jako Forager. Jen k přepravě čtyř posílených divizí a jedné brigády, celkem to bylo 127 571 mužů, z nichž přes dvě třetiny tvořila námořní pěchota, byla schromážděno. 535 bojových, transportních, dopravních a jiných plavidel. Lodi připrouvali ze západního pobřeží Spojených států, z Havaje, z a Tulagi, přitom Saipan je od Pearl Harboru místa sousedění hlavních sil vzdálen 3,5 tisíce mil a od v té době nejbližší spojenecké základny Enivetok 1017 mil. Kromě nutnosti překonat velké vzdálenosti představovalo složitý problém i zásobování výsadkových vojsk. Hornatý a dost rozlehlý Saipan nebylo možno obsadit stejně rychle, prakticky jedním úderem, jako malé, nízké, korálové atoly v Gilbertových nebo Marshallových ostrovech. Bylo nutno předpokládat vleklé boje s početnou a dobře připravenou japonskou posádkou. Úderné jednotky proto vezly potraviny na 32 dnů, nejméně na 20 dnů zásoby pohoných hmot pro stovky vozidel, mazací oleje, chemické prostředky, ženýní vybavení, osobní výstroj vojáků, na 30 dnů zásoby léčiv a zdravotnických potřeb a na 7 dnů munici pro ruční zbraně a polní děla a na 10 dnů pro protiletadlová děla. Většinu toho všeho bylo nutné přivést ze spojených států a přitom ve stejnou dobu, kdy byl v Tichomoří připravován Forager, v Evropě se schylovalo k největší výsadkové operaci v historii, k vylodění vojsk generála Eisenhowera v Normandii a stovky lodí naložených válečným materiálem směřovaly přes Atlantik do britských přístavů. Nutné bylo i obstarání nezbytných informací o ostrovech, na kterých mělo dojít k vylodění. O Saipanu a Tinianu, které již před válkou ovládali Japonci, spojenci věděli velmi málo a od ztráty Guamu se nad nimi neobjevil jediný spojenecký letoun. Proto již 23. února 1944 Pět dnů po prvním velkém úderu svazu rychlých letadlových lodí viceadmirála Mitchera na Truk dopadly první bomby svržené palubními letouny i na japonské základny v Marianách. I když bombardéry zničili kolem 160 nepřátelských letounů, spojenecké velení přikládalo nemenší důležitost při té příležitosti získaným fotografiím. Spojenci se tak poprvé dozvěděli o rozložení japonských letišť na ostrovech a mohli začít i s výběrem vhodných vyloďovacích pláží. Ukázala se však potřeba dalších a ještě přesnějších poznatků. Z toho důvodu zlétli 18. dubna z kvadralkanálu k jižním Marianám čtyřmotorové liberátory námořní pěchoty. Po přistání na Envetoku, doplnění paliva a přibrání stíhacího doprovodu zaměřili nad Saipan a Guam a zabudované filmové kamery požadovaly další tisíce fotografií. Svědky cených filmů putovali do Pearl Harboru na stůl specialistů spojeneckého expedičního svazovice admirála Turnera. Po jejich vyhodnocení byly důležité údaje zanášeny do map určených pro potřeby štábů, ale současně přidělovaných i velitelům jak pozemních, tak leteckých a námořních sil, určených k operaci Forager, čímž mělo být zabráněno jinak často vznikajícímu zmatku, působenému tím, že pozemní vojska a námořnictvo používali rozdílných map. Přestože letecký průzkum napověděl hodně, Spojenecké velení dlouho tápalo v odhadech týkajících se počtu obránců. Zpočátku se spojeneční plánovači domnívali, že na Saipanu není víc než 10 000 japonských vojáků. Později odhad zvýšili na 15 000 až 17 000. Skutečný počet však byl asi 30 000 vojáků a námořníků. A bylo třeba počítat i se značným množstvím civilistů které japonské velení využilo v rámci svých obraných plánů. V první dvou, prvních dvou letech války Mariany představovaly pro císařský hlavní stan Týlovou oblast, neboť japonská vojska v tu dobu obsazovala ostrovy vzdálené stovky mil na jich i na východ od nich. V květnu 1943, kdy japonskou východní výzvou byly Gilbertovy ostrovy, se na Saipanu nacházelo jen necelých tisíc vojáků. Zahájení velkého spojeneckého tažení středním a jižním Tichomořím na západ situaci od základu změnilo. V únoru 1944 Japonci ztratili Kvajalajn a Enivetok a tak se Saipan stal během tří týdnů opěrným bodem frontové linie. Po zhroucení obrany maršalových ostrovů a po stažení spojeného loďstva z truku Japonci zřídili samostatné loďstvo z oblasti odpovědné za obranu Marian, Boninských a Palauských ostrovů. Jeho velitelem byl jmenován viceadmirál chiu -či Nagumo, který vedl útok na Pearl Harbor, nájezdy do Indického oceánu a později svaz letadlových lodí proti Midway. Současně hlavní stan vytvořil 31. armádu v čele s generálporučíkem Hideošim Obatou, též pověřenou obranou Marian, Boninů a Palauských ostrovů. Na Saipanu se nacházelo jak Nagumovo, tak Obatovo velitelství a formálně byl ustanoven velitelem celé oblasti Nagumo. Obatova pozemní vojska však nerada uznávala autoritu důstojníka námořnictva a otázka kompetence zůstávala neustálým zdrojem rozporů. Pro spojence byla kuriozní ještě jedna stránka japonské velitelské struktury. Místo, aby celá skupina ostrovů podléhala, podléhala integrovanému velení, Nagumo i Obata považovali každý ostrov za nezávislý opěrný bod jemuž velel nejvyšší námořní nebo armádní důstojník, který se tam zdržoval a byl oprávněn rozhodovat prakticky o všech otázkách zcela samostatně. Obata si pouze vyhradil právo v případě nepřátelského útoku velet obraně osobně nebo pověřit tímto úkolem důstojníka pozemních vojsk. Jak v souvislosti se spojeneckým postupem začaly Mariany nabývat na důležitosti, Odeslalo tam japonské vrchní velení mezi únorem a květnem 1944 posily v síle dvou divizí, dvou samostatných brigád, dvou samostatných pluků, tří výsadkových oddílů, dvou strážných oddílů a jednotky letectva a protiletadlové obrany. Konvoje, které tyto posily přivážely, však narazily na přehradnou linii amerických ponořek a utrpěly těžké ztráty. Například pět ze sedmi transportních lodí, vezoucích na Saipan vojáky 43. pěší divize generálporučíka Yoshitsugua Saitoa bylo potopeno. Naštěstí pro Japonce zbývající dvě lodi většinou tosečníků zachránili. Na druhé straně na Saipanu uvázl poté, co byly jejich lodi torpédovány, značný počet vojáků mířících k jiným ostrovům. V době amerického vylodění se na Saipanu nacházelo celkem 25 569 příslušníků pozemních vojsk a 6 160 námořníků. A Saipany, sousední ostrovy, byly silně opevněny. I když základní koncepce obrany spočívala v plánu rozřetit útočníky již na vyloděvacích plážích, generálporučík Obata přesto připravil hloubkovou obranu která měla podle jeho vyjádření celý ostrov změnit v nedobytnou pevnost. Přitom on sám, poté co učinil vše, aby Sajpan očekávanému útoku odolal, se v kritickém okamžiku ocitl zcela na vedlejší koleji. Když 13. června americké bitevní lodi připluli k Sajpanu a zahájili jeho předinvazní ostřelování, byl obata na inspekční cestě v Palauských ostrovech. Snažil se sice dostat se zpět na svoje samýpánské velitelství, ale dosáhl pouze k Vamu. Další cestu už mu beznadějně odřízly spojenecké letouny a lodi. Taktické velení na Saipanu tak přešlo do rukou velité 43. divize, generálporučíka Saitoa a obata do bojů o klíčový ostrov v Marianách už vůbec nezasáhl. Ve dnech 29. až 31. května opustila Pearl Harbor severní útočná skupina viceadmirála Turnera, jejíž transportní lodi převážející druhou a čtvrtou divizi námořní pěchoty chránili dvě divize doprovodních letadlových lodí. 7. a 8. června skupina dorazila k Enivetoku, 30. 3. a 4. června vypluli z kanálu a Tulagi transportní a dopravní lodi jižní útočné skupiny kontradmirála Konolie a 5. června se k ním připojili tři bitevní lodi plující ze základy Efate na nových hebridách. 8. června celé uskupení dorazilo na Kvajalajn, odkud se za čtyři dny po doplnění paliva vydalo ke Guamu, kde mělo být vylodění provedeno několik dnů po útoku na Saipan. Hned po Turnerově útočné skupině vypula z Pearl Harboru i operační skupina kontraadmirála Blandeje s 27. pěší divizí 9. června dosáhla Kvajalajnu a její další plavba byla načasována tak, aby byla u Saipanu 17. června. Předvoj invazních sil mířících k Marianám představoval 58. operační svaz rychlých letadlových lodí viceadmirála Michera, který 6. června opustil korálovou lagunu Atolu Majuro v Maršalově souostroví. Svaz sám o sobě byl mohutným loďstvem obrovského bojového potenciálu. Tvořili jej čtyři operační skupiny se sedmi těžkými a osmi lehkými letadlovými loďmi, O jejich ochranu se staralo sedm velkých moderních bitevních lodí, jedenáct těžkých a osm lehkých křižníků, přičemž pět těžkých křižníků mělo dvojí funkci. Současně též fungovaly jako skupina palemné podpory Ternerova expedičního svazu. Organizačně byl 58. svaz začleněn do rámce pátého loďstva, byl jeho údernou složkou a páteří. Jako celek však páté loďstvo zahrnovalo i výsadkové síly a jejich podpůrná plavidla. V odpoledních hodinách 11. června se 58. svaz přiblížil na vzdálenost 200 mil ke Gvamu a ještě ten den jeho 216 palubních letounů provedlo nálet na letiště na Saipanu a Tinianu, při kterém bylo zničeno 36 japonských letadel. Večer se od hlavních sil svazu oddělila operační skupina kontraadmirála Klárka, která následující den svými bombardéry zautošila na letiště Orote na Guamu. V příštích dnech až do dne D, to je z do 15. června, Pokračovalo bombardování letišť a nepřátelských obraných zařízení na všech třech ostrovech. Japonci se sice několikrát pokusili menšími skupinami bombardérů startujících z Gvamu a Truku Mičerově lodi napadnout, většinu letounů však přitom ztratili a úspěch nezaznamenali žádný. Ráno 13. června se od letalových lodí odpoutali se skupinou torpédoborců nové bitevní lodi Washington North. Carolina i Iowa, New Jersey, South Dakota, Alabama a Indiana a pod velením viceadmirála Leeho zahájili plánované ostřelování Saipanu a od něj pouhé tři míle vzdáleného Tinianu. Během dne vypálili na ostrovy ze vzdálenosti 10 až 15 km 2432 406 mm a 12 544 127 mm granátů. Mohutná kanonáda nesplnila očekávání. Ukázalo se, že na moderních bitevních lodích, prakticky neustále zaměstnaných doprovodem letadlových lodí, nebyla věnována dostatečná pozornost cvičným střelbám, Přičemž navíc ostřelování pozemních cílů vyžaduje jinou techniku než palba na hladinové cíle. K neúspěchu přispělo i to, že lodi stříli ze značné vzdálenosti nebo těch spruens tak i lí se obávali vystavit nebezpečí japonských min, které mohly být v pobřežních vodách rozmístěny. Vtipálkové mezi námořníky prohlašovali, že ostřelování bylo americkým námořnictvem dotovanou pomocí ostrovnímu zemědělství, když byla současně zorána pole, sklizená úroda, prořezány stromy a do půdy dodáno železo. Měli dost pravdy. Příští den převzali štafetu kontraadmirálové Oldendorf a Ainsworth se dvěma skupinami palebné podpory, tvořenými osmi staršími bitevními loďmi Maryland, Colorado, Pennsylvania, Tennessee, California, New Mexico, Mississippi a Idaho, šesti těžkými a pěti lehkými křižníky a 26 torpedovorci. Hlavní pozornost se opět sousedila na Saipan, ale po pečlivější přípravě, než tomu bylo předchozího dne, u skupiny viceadmirála Lího. Oldendorf s Ensforsem rozdělili Saipan na šest úseků, které přidělili vybraným lodím a jednotlivá plavidla měla dokonce určena i konkrétní cíle na ostrově. Po většinu dne se vzduch otřásal duněním těžkých děl a na Saipan opět dopadaly tisíce tun ocely. Některé z bitevních lodí se k ostrovu přiblížily až na vzdálenost 3000 metrů. Japonské pobřežní baterie se několikrát pokusili odpovědět, zasáhly bitevní loď Kalifornia, jeden křižník a torpedoborec, větší škody však nespůsobili a brzy byly umlčeny. Přilízející měli po skončení ostřelování za to, že na Saipanu nemohl zůstat čtvereční metr v původním stavu. I když nepřátelská obrna utrpěla značné škody, zdaleka nebyla ochromena tak, jak se očekávalo. Velikost ostrova, nedostatek času na skutečně systematické ostřelování, velký počet cílů a jejich maskování to vše účinnost úsilí námořních dělostřelců snižovalo. Ráno 14. června, v době, kdy Oldendorf a Ensworth vydali povely k zahájení palby, vysadili dva torpédoborce u západního pobřeží Saipanu. Před vybranými vyloděvacími plážemi dvě skupiny žabých mužů, poručíka Richarda Burkea a korvetního kapitána Drepera Kaufmana, každou z nich tvořilo 96 speciálně vycvičených potápěčů. Na člunech připulí k podmorské korálové bariéře a zahájili průzkum. Nad hlavami jim přitom přelétali stovky granátů. Někteří připlavali až ke břehu, provedli přesná měření, zjistili, zda se tam nenacházejí protiinvazní překážky nebo miny, jiní rozmístili boje označující nebezpečné útesy, ověřovali hloubku vody, sílu příboje a mořských proudů. Přestože těžká kanonáda rozpoutala na pobřeží pravé peklo, Japonci je zahlédli a začali ostřelovat. Šlo o nesmírně nebezpečné poslání, a každou vteřinu mohl někdo zmizet pod ladinou a již se nevynořit. Korvetní kapitán Kaufman se bránil tomu, aby byl průzkum prováděn za denního světla, kdy předpokládal minimálně 50% ztráty. V rozhovoru s viceadmirálem Turnerem dokonce řekl, nebudete přece plavat za něčí na něčí soukromou pláž za jasného dne. A kdo znal, kdo znal, jako břitvu ostrého Ternera, ocenil Kauchmanovu odvahu. Korvetní kapitány v zápěti prokázali ještě přesvědčivě tím, že svůj úkol zvládl na výtečnou. Jeho obavy se naštěstí nesplnily. Jen dva žabí muži byli zabiti a sedm zraněno. Turner měl svoje vážné důvody, proč trval na provedení průzkumu ráno a už za světla. Chtěl, aby co nejpřesnější informace o situaci na plážích a v příběžných vo příbřežních vodách byly získány ve stejnou dobu, ve kterou se budou o 24 hodiny později v těchže místech blížit k pobřeží tisíce vojáků invazních jednotek. Večer se žabí muži k plážím vrátili ještě jednou. Tentokrát s náložemi výbušnin, kterými na vybraných místech krestili v korálově bariéře průjezdy, který druhý den ráno použijí oboživelné traktory a výsadkové čluny. Viceadmirál Turner v operačním hlášení jejich výkon vysoce ocenil. Napsal, jejich umění, odvaha a rozhodnost zaslouží nejvyšší uznání. <těk> Poté, co bombardery a stíhačky z letadlových lodí napadly 11. června Saipan, měl generál Saito za to, že může jít o jeden z útoků svazu nepřátelských letadlových lodí, jakých se již událo ve středním a jihozápadním Tichomoří na několik a že po jeho skonč skončení se američané stáhnou. Když informoval o situaci Tokio, tam byli jiného názoru. Považovali ji za velmi vážnou. Velitel spojeného lodstva proto dostal příkaz neprodleně zahájit operaci AGO, a vyplout k dlouho očekávanému setnutí s americkým tichomorským loďstvem. Zakrátko rozpoznal pravý stav věcí i generál poručík Saito. Jak bombardování pokračovalo a připojilo se i ostřelování z moře, už nepochyboval, že příprava k vylodění je v plném proudu. Zpočátku předpokládal, že si američané k výsadku zvolí zátoku Magisien, na východním pobřeží Saipanu, kde se nacházely pro tento účel nejvodnější pláže a téměř tam nebyla korálová bariéra. Pozornost, jakou ameriští letci a dělostřelci věnovali západnímu pobřeží, zejména v jeho jižní části, v blízkosti městečka Charan Kanoa, jej však brzy utvrdila přesvědčení, že to je to správné místo, a po návštěvě žabých mužů si byl již zcela jist. Rychle proto stáhl většinu svých jednotek a polního dělostřelstva právě tam a do blízkosti Charan Kanoji přemístil i svoje velitelství. Ještě před rozedněním ráno 15. června se desítky transportních a dopravních plavidel severní útočné skupiny viceadmirála Ternera, svojáky 2. a 4. divize námořní pěchoty na palubách, vydali k západnímu pobřeží Saipanu. V jehož jižní části, kolem městečka Charan Kanoa, bylo vybráno 11 výsadkových pláží. Na, sever, na severu na červené 1 až 3 se měl vylodit šestý pluk 2 divize, jižněji na zelené 1 3, 8 pluk 2 divize, dále na jich na modré 1 až 2, 23 pluk 4 divize, a nejdižněji u výběžku Agingan na žluté 1 až 3 25. pluk 4. divize. Ve 4 hodiny 30 minut děla bojových plavidel začala s palebnou přípravou. V 7 hodin ji na půl hodiny přerušila vzhledem k útoku palobních letounů. Po skončení náletu 7.30 znovu zaduněla mohutná lodní děla zamířená na invazní pláže a v tu dobu již mraky kouře a prachu zahálovaly celé jihozápadní pobřeží Saipanu. Viceadmiral Turner vydal rozkaz vylodit výsadek v 8 hodin 30 minut. Zatímco děla bitevních lodí, křižníků a torpedoborců dál chrlila na ostrov granáty všech ráží, za nimi, asi tři míle od pobřeží, se otevřeli přídě velkých tankových výsadkových lodí a na mořskou hladinu vyjížděly desítky obojživelných traktorů s vojáky výsadkových jednotek. Další stovky vojáků se šplhávaly z palub transportních lodí po sítích do výsadkových člunů. Dál na volném moři čekali lodi vedoucí poní, vezoucí po ní a dokové výsadkové lodi s tankovými prapory obou divizí. Na výchozí linii, asi dvě míle od pláží, se schromáždilo 164 oboživelných traktorů první vlny. Jejich pohyb řídil tucet kontrolních plavidel, označených velkými vlajkami, v barvách odpovídajících názvu jednotlivých pláží. Spolu s nimi bylo připraveno 24 silně vyzbrojených pěchotních invazních člunů, jejich automatické zbraně, rychlopálné kanóny a raketomety měly invazní oddíly podpořit v nejnebezpečnější fázi operace, to jest těsně u pobřeží před vstupem na pláže. Zatímco u jeho západního pobřeží ostrova končily poslední přípravy k vylodění, k severozápadnímu pobřeží v oblasti přístavu Tanapak připlula jiná skupina výsadkových plavidel se dvěma pluky a jedním praporem námořní pěchoty na palubách. Přiblížili se k plážím označeným Černá 1 až 2 a Šarlatová 1 a 2 a začali spouštět výsadkové čluny. Když tyto čluny zamířily k pobřeží, kromě osádek, se v nich nacházelo jen několik zpravodajských důstojníků. Šlo o lest, kterou chtěl viceadmirál Turner protivníka zmást a odpoutat pozornost od prostoru skutečného vylodění. Ve vzdálenosti asi 3000 metrů od břehu se šuny obrátili a vraceli se k mateřským plavidům. Les nesplněla zcela svůj účet, neboť generál Polučík Saito se nedal zvykat přesvědčení, že k vylodění dojde v oblasti Charan Kanoi protože tam byl zaměřen hlavní nápor palebné přípravy. A tam také byly z letadel schozeny tisíce letáků, vyzývajících obránce, aby se nesnažili o beznadějný odpor. Nicméně Saito přece jen projevil určitou opatrnost a kolem Tanapakského přístavu rozmístil jeden pěší pluk. Turnerův kromní manévr tedy nepřinutil a oslabit obranu u Charan Kanoji, ale na druhé straně po kritickou dobu udržel celý nepřátelský pluk v nečinnosti na severním pobřeží ostrova. K vylodění byl určen pluk pobřeží v délce 6 kilometrů. Jak se vlny obojživelných traktorů blížily ke břehu, bitevní lodi, křižníky a torpedoborce vzdálené asi kilometr od pobřeží stále ostřelovaly pláže a palbu zastavili v okamžiku, kdy se invazní plavidla nacházela necelých na 300 metrů od břehu. Na pláže utočili raketami, 50-kilogramovými pumami a s celbou palubních zbraní i letouny z letadlových lodí a odlétly, až když první vlna vystupovala na břeh. Granáty, bomby a rakety, explodující v záblescích oranžového ohně, zvedaly mraky písku a prachu, lámaly kmeny stromů a vyrývali v korálové půdě hluboké brázdy a jámy. Uprostřed této divoké vřavy čekali v zákopech a bungrech ukrytí Japonci a jakmile se obojživelné traktory začaly šplhat přes korálovou bariéru, uvítala je palba automatických zbraní, dělostřelectva a minometů. Řada vozidel byla zasažena, některá se zastavila a jiná zmizela pod hladinou. Desítky ostatních pokračovaly dál a v 8 hodin 44 minut první vlna vyjížděla na pláže. Protože kontrolní člun navádějící traktory vezoucí příslušníky druhé divize na červené a zelené pláže uvázl na podmorském útesu, traktory odkázané v závěrečné fázi plavby sami na sebe se v těžké nepřátelské palbě a silném vodním proudu odchýlily o 300 až 500 metrů severněji od určených prostorů. Jednotky čtvrté divize se vyloděvaly přesně na stanovených místech. Podle záměru velitele divize generál Majora Šmita měla obrněná výsadková vozidla po dosažení břehu pokračovat do nitra ostrova až na linii vzdálenou asi 2000 metrů od pobřeží, přičemž mělo být obsazeno městečko Charan Kanoa a strategicky významná jeho jihozápadní výspa výběžek Agingan. Jen části traktorů se však podařilo vyjet z pláží a ve většině případů je vojáci museli opustit už na břehu. Ukázalo se, že japonská obrana přežila ostřelování a bombardování překvapivě dobře, byla silná a výhodně rozmístěná. Na pobřeží mezi palebními postaveními polního dělostřelstva byla rozeseta kulometná a minometná hnízda, bungry a dobře zmaskované zákopy. Centra palemné síly nepřítele se nacházela na pobřežních výběžcích, ze kterých mohla s přehledem ze stran postřelovat vyloďovací pláže po celé jejich délce. Zasáhlo i japonské dělostřelestvo z blízkého Tinianu a hustá a přesně mířená palba přicházela z prostoru asi 4 km ve vnitrozemí kde Saito umístil baterie třetího pluku polního dělostřelectva plukovníka na Útok na pobřeží ztrácel pod nenelítostou nepřátelskou palbou na důraznosti a bylo zřejmé, že o osud výsadku rozhodne několik následujících hodin. Na červených plážích jednotky druhé divize generálmajora Vocna pronikly asi 100 metrů do vnitrozemí a poté je soustředěná nepřátelská palba zastavila. Na pobřežním pruhu se hromadily vraky zasažených obožívených traktorů a mezi nimi sténaly ranění, které prozatím nebylo možno evakuovat. Námořní pěšáci po celou dobu bojovali s prakticky neviditelným nepřítelem, který je ostřeloval z maskovaných a dobře chráněných postavení. Velitel 6. pluku, aby posílil své prořídle řady, byl nucen požádat o vyrodění záložního prvního praporu když vojáci praporu vystupovali na vřech, probudil se na pláži životu opuštěný japonský tank, kterému předtím nikdo nevěnoval pozornost a zahájil divokou palbu. Než byl zničen, dokázala jeho osádka pobít a zranit značný počet američanů. O těžkých ztrátách, které výsadkové jednotky prvního sledu utrpěly, svědčí právě příklad prvního praporu. Z jeho 880 mužů bylo večer dne D 147 zabito nebo zraněno a po prvních třech dnech bojů zůstali z jeho sedmi kapitánů naživu jen dva. V poledne na úseku 6. pluku dvakrát zaútočili japonské lehké tanky, vyjeli z maskovaných postaveních na severu a po cestě vedoucí podél pobřeží pokračovali na jich. V kouři a prachu jejich velitel ztratil orientaci, zastavil, otevřel poklop ježe, Vystrčil hlavu a snažil se zjistit, kde se vlastně nachází. A to také byla poslední vteřina jeho života. A za krátko byly tanky zničeny raketami a přesnou palbou protitankových děl. Boj byl nelítostný. V 13 hodin velitel 6. pluku hlásil, že 35% jeho vojáků je zabito nebo zraněno, včetně řady velitelů praporu a Rod. Navzdory těžkým ztrátám se útok nezastavil a během odpoledne bylo předmostí na červených plážích rozšířeno do hloubky 400 metrů. Stejně tuhý odpor Japonci kladli i na frontě sousedního 8. pluku 2. divize na zelených plážích. Tam byla situace stížena počátečním vyloděním na nesprávných místech, úderné oddíly se promíchaly a po řadu hodin se většina velitelů snažila své jednotky zorganizovat a zabránit zmatku. Postup byl pomalý a ztráty rychle narůstaly. Obrovná situace nastala i na úseku čtvrté divize na modrých a žlutých plážích. Přestože na některých místech se obrněným obojženým traktorům podařilo proniknout dosti hluboko do vnitrozemí, pěchota s nimi ve vražedné nepřátelské palbě nedokázala držet krok a osamocená vozila se musela stahovat zpět půl desáté dopoledne Japonci na žlutých plážích podnikli protisteč, rozhodnutí vrhnout útočníky do moře. Jen díky zásahu rádiem přivolaných letounů a vyžádané palbě děl lodí křižujících u pobřeží se podařilo protiútok bez vážnějších následků odrazit. Zlepšení nastalo až po vylodění dvou tankových praporů. Střední šermeny likvidovaly nepřátelská ohniska odporu v místech jejich největšího soustředění kolem výběžku Afetna a Agingan a za nimi postupovali pěšáci, kteří čistili rozvětlenou síť zákopů a maskovaných úkrytů ostřelovačů. Častokrát se opakovala situace známá z bojů na Enivetoku a jinde, kdy úkrytí Japonci čekali, až je řetěz postupujících američanů přejde a teprve potom zahájili palbu ze zadu. Navzdory zuživé nepřátelské obraně se do večera dne D obě divize námořní pěchoty na západním pobřeží Sampi, Saipanu pevně zachytili. Již v prvních 20 minutách po zahájení vyrodění bylo na břehu téměř 8000 vojáků a celý den i později po setmění připlouvaly další vlny výsadkových plavidel, přivážejících posily, děla a tanky. I tak se podařilo obsadit zhruba jen polovinu z rozsahu předmostí plánovaného pro den D. Ukázalo se, že některé předpoklady, na kterých měl být rychlý postup do vnitrozemí založen, se nesplnily. Viceadmiral Turner, stejně jako velitelé divizí, spolehal na to, že obojživelné traktory hned po vylodění proniknou do hloubky nepřátelské obrany, za nimi postupující další vlny celý prostor vyčistí, příští den obsadí letiště Aslito a vyrazí k zátoce Magisien. Tento plán zhatilo japonské dělostřelstvo a minomety, obojživelné traktory byly zastaveny a většina výsadkových jednotek přinucela probíjet se z pláží zcela nekryta. Vkládané naděje nesplnilo ani ostřelování a bombardování japonských obranných postavení. Příkladem byl opěrný bod na výběžku Afetna na hranici sektoru 2. a 4. divize. 14. června jej po celé dopoledne ostřeloval těžký a lehký křižník. Odpoledne pokračoval lehký křižník a dvě bitevní lodi. Současně na Afetnus dvakrát zaútočili palubní letouny. Ráno dne D tam znovu dopadaly 356 mm, 208 mm a 152 mm granáty bitevních lodí těžkého a lehkého křižníku. Nicméně po vylodění právě palba z výběžku Afetna Způsobila prvním vlnám citelné ztráty a nakonec zůstalo na námořních pěšácích, aby jej obsadili pomocí ručních granátů, plamenometů a také bajonetů. Obdobně tomu bylo i s podpůrnou palbou po vylodění. Byla sice učiněna všechna opatření k jejímu maximálním využití. Nikdy ještě nebylo na Děchomorském válčišti souseděno na podporu jedné operace takové množství bojových pravidel, ale v rozhodujících okamžicích se objevily potíže, které všechny plány narušily. S každým výsadkovým praporem vstoupil na pobřeží oddíl kontroly palby vedený zkušeným dělostřeleckým důstojníkem. K oddílu náležel i styčný důstojník námořnictva. Jehož úkolem bylo udržovat rádiem spojení s lodí, která měla ten určitý úsek pobřeží přidělen tak mělo být zajištěno, že v případě potřeby na požádání velitele praporu lodní děla okamžitě zahájí palbu na přesně označený cíl. První potíž vznikla ve chvíli, kdy při vyrodění, ať už ve člunech zalévaných spoustami vody, kdykoliv v blízkosti explodoval japonský granát, nebo při překonávání posledních metrů ke břehu broděním, řada radiostanic navrhla a přestala fungovat. Často se stalo i to, že styční důstojníci a příslušníci oddílu kontroly palby byli zraněni nebo zabiti hned na počátku operace, nebo vzhledem k husté nepřátelské palbě měli po dlouhou dobu stížen či úplně znemožněn pohyb a spojení s veliteli praporu. Komunikace s bojovými, s bojovými plavidly tím byla ochromena a na lodích se o potřebách pěchoty na břehu nic nedozvěděli. I když bitevní lodi a křižníky mohli katapultovat vlastní průzkumné letouny, jejich osádky přes oblaka kouře a prachu prakticky neviděli nic z toho, co se dole děje. O situaci na Saipanu večer v den D kontradmirál Morrison napsal. Byla obsazena méně než polovina plánovaného předmostí a mezi druhou a šestou divizí námořní pěchoty zůstával nebezpečný koridor země nikoho postavení námořních pěšáků bylo dobré, ale nepřítelovo mnohem lepší. V noci z 15. na 16. června se generál Saito pokusil výsadek zničit. V první fázi hodl průzkumným bojem zjistit, kde má obraná linie námořních pěšáků slabiny, potom zahájit rozhodný protiútok a dobít předmostí zpět. Nejtěžší úder v sektoru druhé divize Směřoval do prostoru hájeného šestým plukem. Velké množství Japonců sestoupilo z pahorků a řebenů, nacházejících se před obranou liní pluku, a bez ohledu na palbu amerických polních děl a houfnic si proráželi cestu před. Až když zasáhla těžká děla bitevní lodi Kalifornia, byl útok zastaven. Po druhé Japonci vyrazili na stejném úseku za podpory tanků. Nad jejich hlavami se však rozzářily osvětlovací granáty vypálené americkými torpedoborci a desítky kilometrů kosily postupující houfy nepřátel. Na pomoc přispěchali šermeny a i když boj trval až do ranních hodin, Japonci neprorazili. Na 700 mrtvých nepřátelských vojáků zůstalo ráno před postaveními 6. pluku. V sektoru 4. divize byla během noci obrovná situace – po odražení prvního útoku Japonci ve 3 hodiny 30 minut zautočili znovu a tentokrát na žlutých plážích a málem dosáhli úspěchu díky zavržení hodné lsti. K americkým liním se blížily skupiny civilistů, včetně žen a dětí, a námořní pěšáci se zpočátku domnívali, že civilní obyvatelstvo ostrova využívá noční tmy a přichází se vzdát. Situace se však od základu změnila po okamžiku, kdy američané za přicházejícími civilisty spozorovali množství ozbrojených japonských vojáků. Nebylo vyhnutí. 105 mm granáty houfnic postupující kolony rozprášily. S nadcházejícím ránem sice skončila poslední příležitost generálporučíka Sajtoa zničit nepřátelský výsledek na pářích, ale bitva o ovládnutí ostrova teprve začínala. Sajto věděl, že od Tavitavy se blíží viceadmirál Ozava a věřil, že jeho vojáci vydrží do doby, než se Ozava vypořádá s americkým loďstvem a potom bude spečetěn i osud výsadku zbaveného podpory palubních letounů a lodních děl. Tato představa dodávala obráncům sílu k dalšímu houževnatému odporu. O zahájení operace AGO a vyplutí japonského loďstva byl včas informován i admirál Spruens. V očekávání velké námořní bitvy proto rozhodl 16. června ráno po poradě s viceadmirálem Turnerem a generálporučíkem Hollandem Smithem, konané na palubě Turnerovi vlajkové lodí Rocky Mount, odložit útok na Guam, původně plánovaný na 18. června, na dobu, kdy bude vyjasněna situace vyvolaná hrozbou připlouvajícího japonského loďstva. Na této poradě bylo učiněno několik rozhodnutí zásadně ovlivňujících další průběh bitvy o Saipan. Okamžitě měla být do bojů na ostrově nasazena záložní 27. pěší divize a jižní útoční svaz, který byl určen k obsazení Guamu, měl fungovat jako záloha pro Saipan pro případ kdyby se tam situace neočekávaně zkomplikovala. Dále mělo pět těžkých a tři lehké křižníky a 21 torpédoborců ze skupin palemné podpory vyloděných vojsk posílit ochranu letadlových lodí 58. operačního svazu. Vykládka na pobřeží Saipanu měla pokračovat do večerních hodin 17. června a poté se zranitelné transportní a další výsadkové lodi stáhnou do bezpečné vzdálenosti na jich. Sedm bitevních lodí, tři křižníky a pět torpedoborců skupin palebné podpory kontroladmirála Oldendorfa a Ensorse se přesune do prostoru asi 25 mil západně od Saipanu, aby mohli zasáhnout, kdyby se Ozava přiblížil z tohoto směru. A nakonec měla invazní vojska, pokud se týkalo letecké ochrany, spolehnout výručně na letouny spalub doprovodních letadlových lodí přidělených severnímu a jižnímu útočnému svazu. Po skončení porady admirál Spruens s těžkým křižníkem Indianopolis a křižníky a torpedoborci staženými ze skupin palebné podpory odplul k hlavním silám 58. svazu, které se v tu dobu zdržovaly západně od Marian. Karty byly rozdány. Spruens se hotovil k rozhodující bitvě a Turner s Holandem Smysem se měli postarat o Sajpan. I když to žádný z účastníků porady nedával najevo, úplně klidný v těchto hodinách nebyl ani velitel pátého loďstva, který měl před sebou setnutí se zkušeným soupeřem. Ani Turner se Smysem, kteří si dobře uvědomovali, že osud jejich výsadku přímo závisí na výsledku námořní bitvy. Podle všech informací, Měl sice 58. operační svaz nad prvním mobilním lodstvem viceadmirála Ozavy velkou převahu. Ve válce však není žádné překvapení vyloučeno. Což se však může stát, věděli američané nejlépe od bitvy u Midveje, kde by na jejich vítězství vzhledem ke zdrucí se převaze Japonců asi nikdo nevsadil týdenní žold a přesto bitvu rozhodným způsobem vyhráli.